Celou republiku zasypal sníh, tak doufám, že jste v pohodlí a bezpečí svého domova. Vítám vás u VIP zpráv, dobrý večer. Herec a nekorunovaný král české dechovky Josef Zíma musí na operaci s kolenem. Skončil s herectvím a s nadsázkou říká, že teď by bral pouze tu roli, kde by nemusel příliš pobíhat. A co dalšího se ve světě slavných stalo? Kapela Kryštof včerejším koncertem v Praze zakončila své turné. Speciálním hostem, který sklidil velký úspěch, byl písničkář Jarek Nohavica. Neuvěřitelné akrobatické výkony podávají artisté čínského národního cirkusu. Patří k nejlepším na světě a zrovna teď umělci vystupují v Německu. Štáb VIP zpráv tam vyrazil a zjišťoval, co nás čeká, až cirkus v březnu zavítá k nám. Před 16 lety mu s šitím pomáhala maminka. Teď má desítky zaměstnanců a je jednou z největších ikon v módním průmyslu. Matthew Williamson, představitel současné britské módní scény, obléká slavné krásky, jako je Jennifer Lopez, Britney Spears, Kate Perry nebo Beyoncé. Snem teprve 13-leté Teresky bylo zatančit si v opravdovém muzikálu. Tancuje od malička, prošla řadou souborů, chodila na balet a příští rok chce zkusit přijímačky na konzervatoř. My jsme jí příležitost dali, a to v muzikálu Osmý světadíl. Tereza se tak alespoň na chvíli stala nejmladší tanečnicí divadla Kalich. Dokážete si představit, že byste přišli do divadla na představení, aniž byste věděli, o čem bude? Ano? Tak si nenechte ujít show Simony Babčákové a Ester Kočičkové Dámská hnízda. Sobotní VIP zprávy končí. Pokud v tomto počasí nikam nemusíte, raději zůstaňte doma a na Prima Family si nenechte ujít třeba francouzský thriller Na odstřel. Loučí se s vámi Ivana Gotová, zítra se na vás těším opět v 8 hodin. Krásný večer.